Vážení diváci, dnešní video začnu jednou otázkou, protože odpověď na ní vás možná překvapí. Jaká je nejvytíženější pražská periferní tramvajová trať? Protože není to ani Barrandovská rychlodráha, ani Modřanská rychlodráha, ale tramvajová trať na sídliště Řepy. Tato trať není důležitá jen kvůli své vytíženosti, ale i kvůli jiné potřebné věci, ale k tomu až později. Teď se pojďme podívat trochu do historie. Která sahá až do 19. století, kdy na její části mezi Klamovkou a Andělem vznikla teprve třetí, ale zároveň poslední soukromá elektrická dráha na území tehdejší Prahy. V roce 1897 ji vybudoval a provozoval starosta města Košíře Matěj Hlaváček, který si od ní sliboval mimo jiné zvýšení zisku jeho restaurace a cihelen. K tomu nakonec došlo, ale ne tolik, aby mohl dráhu dále provozovat. Situaci nezvládl a ještě téhož roku spáchal sebevraždu. Roku 1900 dráhu odkoupili elektrické podniky a po 7 letech ji napojili na zbytek své sítě. Poté ji postupně prodlužovali a s rokem 1937 koleje dovedli až k vozovně Motol. A to bylo na dlouhou dobu vše. Poslední část tratě vznikla až spolu s výstavbou sídliště Řepy během 80. let. A teď k tomu, proč je tato trať tak důležitá. Za prvé kvůli tomu, že se na ní nachází druhá největší pražská tramvajová vozovna Motol, ve které dnes mají své působiště tramvaje typu T6 a 15T. Ty zajišťují provoz na celkem 15 denních a nočních linkách. Pak je to, jak už jsem říkal, kvůli její vytíženosti. Do nebo přes Košíře jede každý den více než 25 000 cestujících v každém směru a až na Řepy dojede každý den přes 10 000 lidí. A to jsou čísla, kterými se žádná jiná koncová trať nemůže pyšnit. Ale zároveň to svědčí o tom, jak moc v Řepích chybí metro. Ve špičce jezdí v každém směru tramvaje po 2 minutách, ale i přesto bývají soupravy hned po pár zastávkách dosti přeplněné. A tuto situaci bych chtěl rapid nějakým způsobem vyřešit. A pokud to má být rychle, přes metro to nepůjde. Takže se rozhodlo, že nechá vybudovat spojovací trať mezi Motolem a Vypichem, která povede přes stanici metra nemocnice Motol. Ta už jednou provizorně vedla, a to při generální opravě tehdy ještě ne celé řepské trati mezi lety 1977 a 1979, aby nebyla od zbytku sítě oddělena vozovna Motol, protože se bez ní dopravní podnik nebyl schopen obejít. Závěrem už jen zbývá dodat, že po této trati jezdí linky 9, 10, 15, 16, 98, 99 a spousta linek zatahujících do vozovny a že je to trať velmi důležitá a proto jsem rád, že stojí a funguje.